Co nás nezabije, to nás posílí. V duchu dobře známého hesla se neslo hlavní horové veselí, které o prvním říjnovém víkendu ovládlo malebné Šardice. Nedělní slavnostní krojový průvod totiž notně skrápěly dešťové kapky. Ani nepřízeň počasí ale nevystavila stopku dobré náladě, tanci, lahodnému vínu a burčáku. Je to největší svátek v naší obci, který se slaví. Šardici jsou hody na svátek svatého Michala, protože je vysvěcený kostel svatého archanděla Michala Gabriela. Hody jsou skutečně oslavou celé obce. Všichni mladí, staří se chystají, oblíkají si kroje, připravují se na to vlastně celý rok a hlavně teda naše chasa. Kroj to je sváteční oděv, který se často dědí z generace na generaci a zrovna tak ty starší generace pomáhají těm mladším o kroje pečovat a na slavnostní chvilky je připravovat. V průvodu se pak potkávají všichni od těch nejmenších až po ty dříve narozené. Tak se mně líbí, že třeba jsme v kroji a chodíme tak po Šardicách a chodím každý rok do kostela a i v kroji, a i v průvodě. Já jdu po 8. a chystá mě to vždycky babička. Já už jdu po několikáté, já chodím už od malička a kroj mě chystá mamka s babičkou většinou. Chodím od malička v kroji a líbí se mi vlastně ta tradice, že babičky chodívaly a chodíváme my, i my, takže jako všichni, jako celá rodina. Šardický hody to ale není jen hodová neděle a slavnostní krojový průvod pro stárky. Ta pravá hodová atmosféra totiž tradičně ovládne obec už v pátek. V pátek začínají hody stavěny máje, stavíme ho ručně, tradičním způsobem, tady ve středu obce vlastně. Pak je zábava s cymbalovou muzikou. V sobotu je sobotní taneční zábava, ta je bez krojů, nekrojovaná a nejhlavnější, nejdůležitější je krojový průvod pro ty stárky, který je dnes v neděli. A v pondělí ještě je maškární taneční zábava, která je v pondělí večer. Letošní šardický hody byly přeci jen v něčem jiné, oproti zvyklostem se totiž nepodařilo sehnat dva páry stárků. Asi všichni, kdo se hodového veselí zúčastnili, by se ale shodli na tom, že i tak šlo všechno hladce a o dobrou náladu bylo postaráno. Stárek se totiž všech svých povinností chopil s velkou zodpovědností. Stárek má povinnosti už před horama. Na hory samozřejmě ještě víc, ale před hory musí zajistit chasu, musí zajistit samozřejmě stárečku, aby měl. Chasa by mu pomohla se vším možným, ať se to týká nachystání občerstvení, vína, burčáku. Musí se sehnat chasu, která mu zajede do lesa pro máju, oškrábe, nachystá. Je toho spoustu. A musí zajistit například i malování před domem. Je toho hodně. A jak to bylo s hledáním stárky? Byl to letos velký oříšek? Tak letos to bylo trochu obtížnější. Nikdo se k tomu moc nehlásil. Ale doufám, že v příští letech to bude lepší, protože nastupuje nová generace, která má ráda folklor, ráda tančí, objíždí hody a musí to bavit. A protože šlo všechno podle plánu, chasa si přišla pro stárka, který slíbil, že i navzdory počasí budou také ty letošní hody veselé, roztančené a plné lahodného vína, nezbývalo, než se vypravit pro stárku.
jak je dobrý stárek, umí pěkně tancovat, je milý, usměvavý, zábavný. Přestože letošní nepřízeň počasí se nakonec mírně podepsala pod účast krojovaných v nedělním průvodu, pro všechny přítomné to byly i tak příjemné chvilky a některé diváky zastihla dokonce i trocha nostalgie. V první řadě teda kroje, krásné kroje, tradice, to prostředí celkově jako celá vesnice, ty přípravy na to. A ta mládež hlavně, že je připravená, chodí přes polní a večerní zábavy. Osobní vzpomínky mám, protože v roku 1972 jsem sama dělala stárku, tak vím, že je to krásná vzpomínka, je to mnoho starostí, jak pro rodiče, tak teda i pro tu stárku, pro toho stárka, ale jako dá se to zvládnout a věřím, že jsou to nezapomenutelné zážitky na celý život, teda chci říct. A budoucnost šardických hodů, tak o tu se v této malebné obci snad nikdo strachovat nemusí. Mám z toho radost, jak to vypadá. Myslím si, že je čím dál víc krojovaných, hlavně mladí mají zájem o kroje, protože vlastně máme v Šardicích 3 dechové hudby, 2 cymbalové muziky, takže oni už od malička vlastně se učí, mají vztah k těm krojům, učí se vlastně v tom kroji chodit. Takže ty děti, které skutečně se tomu věnují, od toho mládí té hudbě nebo tomu folkloru, takže pak mají vztah k těm krojům a zúčastňují se a myslím, že velmi rádi tady těchto tradičních akcí, hlavně těch hodů. A já si